Zdravíčko a vítám vás u dalšího čtvrtýho dílu Starbound. V minulém díle jsme doletěli na novou planetu, která je pouštní planeta, je v novém systému, všechno je tady nový, neznámý, dobrodružství a dali jsme se na prozkoumávání. Takže pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili. A skáčeme vysoko, protože tady nízká gravitace, hurá. A nějaký nový blueprint. Jo, ze Sandstone, jasný, můžu dělat věci teďka. Jsem ty. Přemýšlím, jestli třeba na téhle planetě bych si nemohl udělat domov. Něco. Uvidíme. Když tak, jestli někdo máte nějaký zábavný nápad, tak mi můžete třeba do komentářů hodit, na jakým typu planety by se vám líbilo, kdybych si postavil základnu. Případně, jako třeba, jak bych ji měl nějak stylizovat. Protože upřímně jako vůbec netuším, jak to udělám. Jak jsem říkal, tak přestože jakoby jsem Starbound už hrál předtím, tak jsem jakoby nikdy nic nestavil. Takže vlastně pořádně ani nevím, jako jak se tady jako dá stavět a co všechno se dá možná postavit. Takže ani nevím, jako co všechno je možný. Ale tipuju, že jako obzvláště, protože jsem viděl, že jako materiálu je tady spousta. A prostě spousta různých jako dekoračních jako věcí a tak podobně tady je. Takže jakoby to jako si myslím, že by se mi jako mohlo povíst, pak postavit nějakou fakt jako pěknou základnu, nějaký pěkný dům. Jako třeba jako tam hodit nějakou tu farmu a tak. A tak teda, jestli máte nějaký nápad na jakým typu jako planety bych to měl postavit. Jestli třeba to mám postavit jakoby už na nějakým z těchto jako planet jako v tom prvním sektoru. Nebo jestli s tím mám třeba počkat až do druhého sektoru, než začnu něco stavět. Nebo jak. A co ty máš? Ne, teďka mě pálí. Au. A tak no. Třeba jestli to mám postavit na džunglový planetě, nebo právě na takovýhle pouštní. Nebo třeba i na zimní, jako to můžu postavit. Tam jako sice bude jako trošku větší ten oser. Nebo bych neměl říkat taký slova. Jak bude to tam jako trošku větší otrava s tím, že jak se tomu nadává, že prostě tam je zima. Tudíž jakoby tam neustále budu muset být jako poblíž nějakých ohňů nebo nějakých pochodní nebo tak, abych se ohřejval. Ale jakoby i to je možnost. Se potřebuji najíst trochu. Tak, výborně. A teďka tady jsem nějak zavadil něčím o mikrofon, tak za to se omlouvám. Pravděpodobně začnu dělat nějaký divný zvuky. Tak, hop. Tady to potřebuju, tu měď. Mědi potřebuju fakt hodně, no. No, tamhle je nějaká ještě. Já jsem sice jakoby v minulém nebo předminulém díle, nebo kdy to bylo, říkal, že pouštní ty planety jsou docela jako bohatý na rudy, ale zatím jsme to zase tak moc nenašli, co? Zatím jsme jako zase takový štěstí neměli, se mi zdá. No, i když... No, asi to bude jako srovnatelný jako s ostatníma jako planetama. Akorát takový prostě, jako nevím proč, ale ty pouštní jako planety se jako mě osobně jako líbějí dost a tak, no. Asi mi připomínají Tatooine a Tatooine se měl vždycky rád. Ale nějaký železo tady dole. A potvorák taky, co nás nemá rád. Ale já ho taky nemám rád, takže aspoň, že to je vzájemný. Tak.
Hop. Hop. Tyjo, to je železa. Tak to si vytěžím, i když to bude trvat o chvilku díl. No a tam jsem, tyjo, tak trochu kejchnul, takže to pravděpodobně vystřihnu. Tak. Dobrá. Pokračujem. A nějaký, i když jenom trochu, tak aspoň nějaký uhlí. Tak, jedu. Šilpkuci, nemám celý den tady. Tyjo, co to je? To je nějaká palma vysoká, to je docela cool. Tak, hop. Třeba nějaký dřevo, to já ani nevím, ale třeba by z ní mohly vypadnout nějaký ty věci, ze kterých se dělají obvazy. Plant fibers, nebo jak se jmenují. Takže to by mohlo být dobrý. Ne, vypadá to, že ne. Tak to je trochu škoda. Protože nějaký obvazy by se mi určitě hodily. Nepadej do díry, nepadej do díry. Ale tamhle jsou ty nějaký darebáci. A dva jsou dokonce. Tak, pojď sem ty, potvora. Pojď sem, potvora. Au. Ach, tu máš. Ha. A je po tobě, potvoráku. Ošklíváku, darebáku. Tak. Asi tady poklidně vytěžím železo. Začíná se stmívat, což samozřejmě znamená víceméně konec nějakého průzkumu. A teď zkusím, co dělá tohle sto. A hele, mi to doplnilo životy. Super, dík, kámo. Vytěžíme tohle. Já bych mohl možná jako pokračovat, když si vezmu ten žlutý steampack. Tak to schválně uděláme, že jsme si tady žlutý máme jenom jeden, ale nevám. Použijeme tak, a teďka vidíte, jak svítím. Že jakoby vidím jako docela dobře kolem. Jsem ty, darebáku. Au. Ty jeden. Tak. No, že jakoby vidím, jako kdyby tady byly někde poblíž nějaký rudy třeba, nebo tak, tak bych je viděl. No, tak vy nejste očividně přátelský moc. Au. Proč na mě prdíš? Přestaň prdět tak nahlas aspoň. Tak. A já jsem přestal svítit. A tady jsou další potvory. A já nemám skoro žádný životy. Ne, nope. Letím nahoru. Letím rychle na loď. A dám se tady vypalovat nějaký rudy. Zatímco se vyspím, abych se trochu vyhýloval. Tak, tady si schováme nějaký věci, co nepotřebuju mít. Různý tyhle ty, tohle taky můžu. A tohle to už by... Ale čekaj, já to dělám. Sem. Tak já si tu pec. Si dělám takhle šikovně vedle postele. Abych z postele mohl dávat věci do pece. Takhle tam dáme to železo. Ne, já jsem chtěl vlastně měť. Ne, ona už se dodělala stejně, tak to jo. To je v pohodě. Tak, čekáme, než se vyhýlujem, než se nám dodělá tohle železo a tak dále. No, hýluj se trochu rychleji, člověče, nebo ten jsi člověk, ale kytko. Co, hýluje se? No, mělo by. Tohle to už je. Může dát třeba mají to stříbrom. Moc ho není teda, ale lepší než nic. Tak ještě zlato si vypálíme. Jo, a myslím si, že už máme dost na to, aby jsme si vyrobili další kus brnění. Což je samozřejmě super. Protože... Jo, máme jenom na kalhoty, ale máme i na ty lepší kalhoty.
mi zdá, ne? 021, 031, no, výborně. A ty jsou to 12 železa, no dobře. Tak, a to si můžeme rovnou vzít na sebe. Tak, ha, a je to. Tohle to můžeme schovat, protože to už teďka nepotřebujeme. A já se teda dospinkám ještě. Tak, výborně. A sletíme si dolů na planetu. Tak já se omluvám za ten střih, on za mnou přišel kámoš, něco potřeboval. Takže vydáme se teda tentokrát na druhou stranu. Díváme se, co tady je. Sem železo. Ty pták nás samozřejmě už útočí. Pojď sem ty. Ah, máš? Pixly, dej mi pixly. Můžeš taky umřít. Dát mi pixly. To se mi platí pro tebe, kamaráde. Tak, hop. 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 Nějaký balíky slámy. A tady v těch barolech nic není. Nic není. Dobře. Má nějaký stříbro a to chci. I když tak kopat skrz tadyhle ty kosti je docela pomalý. Tak. Super. Tam je potvora teda. A bum. Bum ty. Tak. Si vykopu to uhlí. A. Nebo. A ono to trvá moc dlouho. Já to nebudu řešit. Tady v těch kostech kopat nebudu. Trvá to zbytečně dlouho a... A zase najdu jinde to... Určitě najdu jinde uhlí, takže... Si nemusím dělat strach. Proč jsou ty barely prázdný, sakra? Proč tam nemůže být nic vevnitř? Kůž, ty jo, ništve. Hop, hop. Mám trošku hlad. Máme zase nějaký víno. Chceme tohle. Chceme tohle. Hop. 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 Moje pták, který po mně samozřejmě hnedka jde. Tu máš. Haha. Tak. To je samozřejmě zase prázdný. Jak jinak. Potvoro. A bum. Au, dobře se povedlo. Bum. Už tady teďka pod vodou bojuju. Tak, pojď sem. Hop. I uhlí se taky vezmu. Tak z toho písku se to kope dobře. A toho se je teda písek, který nepadá. Tak, jsem si tebe. Pojď sem. Pojď sem. Ne, ne tak blízko. Když říkám pojď sem, tak myslím, pojď ke mně tak, abych tě trefil, ne tak, aby ty strefil mě. Grr. Tak. Hm. Hui, hui. Ale nějaký stan. Se nám maličko vyhýluju. A tím si udělám trošku pořádek v inventáři. Spousty věcí můžu vyházet. Tohle, tohle, tohle. Tohle, tohle. Tohle taky úplně nepotřebuju. Tak a tím bych to nechal. Už jsme se dokonce i vyhýlovali, takže paráda. Uhu. Tam jsou tři. Au, au. Právě jsem se vyhýloval, vy potvorit, jo. Už mě hnedka to takhle... Jste teda hnusný. A, hele, nějaký darybák. To má nějaký, to nějaký mega kladivo. Kam? Pojď sem. Pojď sem, au. Au. Ha, tu máš. Jenom 5 pixelů z tebe vypadlo. Si děláš srandu.
Který pták očividně zabil tam toho jednoho darebáka. Co z něj vypadlo? Co to je? Bandit's head? Jo, jo, se mi to vypadlo. To si vezmu, to je, si myslím, lepší, nebo... Jo, to je lepší. Tohle si to může smazat. Tak, ha, máme šátek na hlavě. Tebe zabiju. Protože můžu. A dobrá. Tak, tady si vezmeme. Hle. Tebe zabiju. Tak. Kopeme trochu tohle z toho mědi. A nějaký stříbro, super. Stříbro se hodí. Hele, a tohle to bude teďka zábavný docela. Co jí spadlo. A ne, to zahrabalo. Ty umřeš. Tak tebe si vykopu. Takže uhlí samozřejmě potřebuju. Potřebuju ho dost. Tak hop. A tebe si taky vezmeme. Nějaký další rajčata. Ale nějaký plant fiber mi z toho i vypadnul. To je super. Už protože teďka si myslím, že můžu vytvořit aspoň jeden ten obvaz. Nic se nepletu. Jo, jeden obvaz. Já si ho dám tady tam, kde by měl být. To si vám zase sem. Je darybák pták. Tak. A hele, to je nějaká velká to struktura. On má kouzelnickou tu čepici, tu chci. Chci tvůj kouzelnickou tu čepici, kámo. To je robot kouzelník, koukám. Na nějaký. Čau. Aha, je, on mi prodává věci, super. Je, on mi prodává tyhle sty, tak to je dobrý. Kolik si jich můžu pořídit? 7. To si je teda pořídím. Tak. Paráda. A... Něco zajímavého tady máš? Nevypadá to. Co máš třeba tady dole v těch barelech? Nic? Jo, přemýšlím, jestli to mám zabít nebo ne. Tak můžu, co asi. Jsem... ty on má nějaký to hustý meč docela. Docela silný, ale nic z něj nevypadlo. Kdybych věděl, že z tebe nic nevypadne, tak tě neto, nezabijím. Tak, jsem doufal, že z ní třeba aspoň vypadne ta čepice. No, neva. Aspoň takhle. Tak. Dáme si obvaz. Co to je stříbro? Jo, stříbro. Tak, haha, dva jednou ranou. Tady taky. Jo, ten čátek se mi líbí, ten mi vypadá dobře. Tak jdeme. Uiii, auč. Na tebe jsem spadnout nechtěl. Tak. A hele, super. Hromada toho, mědi. Tamhle vidím i železo. Pojď sem, dej mi to železo. Šta, železo, měď. Dej mi všechnu měď. Tak, i ty mi dej měď. A ty mi dej uhlí. Tak, a ty mi dáš železo, kamaráde. Já si pro něj tady dojdu. Tak to, co je v tom koblu, si brát nebudu. Nějaký darbák. Zlák. Au, ne, já jsem tady zasekl teďka. Tak. Tam jsou dva. Jsem... ne. To má koště v ruce? Má koště nějaký. Co mi chceš zabít koštětem, jo? Se ti asi nepovede, kámo. Au. Pojď sem. Tak, a je po vás. Počkej, já v tom hořícím barelu můžu to vařit věci, jo? Schválně dám vařit to maso. Tak. A hop. Hop.
Hop. Hop. Co tohle z toho? Najde rozbít, dobře. Tak. Jedu. Potvoráci. Jsou teda zrovna ty, co na mě neútočí, ale tak. Neva. To, že oni neútočí na mě, neznamená, že nebudu útočit já na ně. Že jo, ptáku. Au. Pojď sem. Ty hajzle. Au. Já nechci umřít, ptáku. Dobře, tak budeme muset použít tohle. Tak, to by mě mělo docela dobře, docela slušně vyléčit. Teď si nakopeme uhlí zase. Já, no tak, pojď. Jo, jako tady, jako vidíte, jak ten červený jako Steampack je hrozně super. Že jako fakt jako ten, jako regeneruje jako životy rychle a hlavně hrozně dlouho. No. Teď už to teda skončilo, ten efekt, ale jako jinak jako to trvá fakt jako docela dlouho, což je fajn. Ale truhla! Co je tady? Co to je? Úplně nechci, tohle to si určitě vezmu. Vezmu si zelenou baterku, to je cool. Teďka můžu svítit zeleně. Sice tu baterku moc nepoužívám, ale kdybych si potřeboval posvítit, tak si můžu posvítit zeleně. Tak, pojď sem. Hop. Nějaký kopec veliký. Ale truhla, výborně. To je tohle 11, 7, 1,54. To je 10, 12, ale zase pomalejší. Zase je trošku slabší, ale zase... No já si nechám ten silnější, když je pomalejší. Protože je lepší to je dávat takhle na jednu ránu, než třeba na dvě. I kdyby ty dvě rány měly být rychlejší za sebou, tak přece jenom jako to, že se trefím dvakrát za sebou hnedka... tyjo, miniboss. Jakoby taková silná potvora. Auč! Nech mě! Říkám, nech mě být! Nepřibližuj se! Tak, ale co z ní vypadlo? Sloppy Blade Book. Jenom nějaký štít. Kuš, to můžu vymazat, to nechci. Akorát zabíral místo v inventáři. Co nemůže vypadnout něco pořádného, tyjo? Co až to je? No. Dobře. Moc ne. Nepodařilo postavit ten komínek. Uii. Tak. A bum. Ne? Jo. Si říkal. Uii. Tak. Haha. Pojď sem. Tak. Je to. Mi došel stavební materiál. Co tam dáme tohle? Toho mám dost a budu ho mít ještě víc. Tak, sem, hop. Říkám hop. Tak hopuj, ne, když říkám hop. Tady je nějaký baráček. Prázdnej padá. Ne, není prázdnej, tady jsou potůrky. Tak. Au! Ne, já jsem skočil na ty... Já jsem šel na ty bodláky a oni mě zabili. No nic, každopádně teda bych to tady pro dnešek nechal. Jako vždycky, díky moc za shlídnutí a uvidíme se u příštího dílu. Čau.